máme... kolik tohle je? Osmičkovej, správně. He just had a bite of Panzer Schokolade. Really? Where do you get this info from? What a special chocolate is that? Tak, tohle je černý kousek. Já potřebuju placatej, přesně takovejhle. To bychom měli. A teď. Dopředu potřebuju tyhle zahnutí, který jsme měli minule i. Tak a dáme si zase zpátky možná nějakou mojí tady klasickou, protože jste tady Wagnera měli prostě celou dobu, takže dáme si bolero. Tady. A dopředu taky prej. Som slyšela. Pararam pam pam. Tak. Tady naštěstí máme ty správné kousky. Ahoj Polarbére. Jak Polarbér vždycky všechny pozdraví, ne? To je zlatý kluk. Prostě zlatý kluk. A ještě jedna placička. To bychom měli. Zatím nic nechybí. Paráda. A teď. Vysoký, dlouhý kousičky. Uvidíme, jak to bude sedět. Jeden je raz, dva, tři, čtyři, osm. To děláme správně. A druhý je 10. Tenhle ten je 10. Nice. Vidíte, jak nám to krásně sedí všechno. No a teď kolečka. A ty jsou takový tlustý, malý. Tady. Přesně takovýhle kousičky. A do toho tyčky. Takovýhle. Takže když to uvidíte, tak... Tak křičte, jo. Gain 20 gingerbreads. Polarbera, na co ty si spoříš tolik perníčků? Jsi snad tady nejbohatší perníčkař. Čeče, mě napadá. Ještě potřebuji jednu tyčku, kamarádi, protože kdybyste ji viděli, tak znáte, co dělat. Tady je tyčka. Nice. Takže teďka jenom prostrčíme. A dáme na tu správnou stranu, takže ty kratší jdou takhle k těm kratším. Tak, šup. A doprostřed tady to. To dáme až potom. Takže takhle. Nesmí vám to vypadnout samozřejmě jako mě skoro. To dám trošku blíž, ať vidíte, jak pořádně skládám. I think you need a bigger desk. If you've seen my original one, that was a pain. This one is pretty cool, actually. But you're right. I know. You're right. Welcome to the world of tomorrow! Yeah, Zabimaru, děkuji za předplatné. Dobijej i tobě. Doufám, že si užíváš nedělu. Že nic neděláš. Nebo něco děláš, ale baví tě to. Znáš to? Zastrčte se do těch děurek takhle a vůbec na mě nekoukejte. Šup, šup, tak, dobrý. To by bylo. Takže to máme tady, to všechno. Teďka to musíme nějak usadit takovejmhlema kouskama.
Tak, jednu sem. Jednu sem. Prej. A nějakou šedou. Aha, ok. Dobrý. A na druhou stranu zase takhle nahoru nad to. Aha. Já musím něco očekovat, lidi, jestli jsem tam něco neudělala chybu. To si pište, jestli jsem tam udělala chybu. Oh my god. Já vám ukážu, jakou chybu jsem udělala. Herr Schwarz. Přesně takovou. Tam patří ještě placičky pod to, abyste věděli. Vidíte? Přesně takhle. A z druhé strany totéž. Taktéž totéž. Ještě jsem si toho všimla, jinak by byl průšvih. To by byl piusej. Tak. A teď nám to tam hezky sedí. To je vončo. Vidíte, jak to tam teďka hezky sedí? Takhle to má být. Takhle se mi to páčí. S tím novým páčidlem. Potřebuji nějakou bez toho cecíčku. Tady tu. Tady tu. No a teď jsme úplně to máme bezchybně. To znamená jakože bez chyby. Podobnou chybu jsem udělala na Tigrově. To skoro nebylo vidět, viď? Ahoj pane Zímo. Hráváš ještě CSko? Moc ne. Ahoj Lucio, mám se moc dobře, děkuju. More armor. You're right about that. There is never enough armor on German tanks. Hele, už nemám z toho CSka, nevím, prostě jednu dobu jsem se z toho nějak jako, nějak přehrála, nebo jak to říct, přestalo mě to trošku brát a od té doby jsem se k tomu vrátila velmi příležitostně, pouze. Tak, nesmíme zapomenout žádný kostičky, ne, jako, znáte se, jak na to zapomínáte vždycky. Tady to jsem dala špatně. To patří takhle. A pak potřebuju 1x4. Tak. A pak potřebuju placičku sem. Jestli jsem to správně pochopila. Kompléto. To vypadá přesně jako na tom takhle, vidíte? Volume plus 50. Mýho mikrofonu, anebo tý hudby. Upřímně nevím, jestli mi to půjde dát víc mikrofonu. Jde to. Je to lepší. Je to až moc, vidíte. Tak to trošku slumíme. Slumíme. Lepší. To je moc? Tak ještě míň. Dobrý. A Windows zvuk vám taky zesílím teda, jo? Tak, snad to bude lepší. Tak, pak máme placičky. Raz, dva, tři. 8 na jedné straně, 6 na druhé straně. Tady to je 8. Takže ta patří exactly here. Tak, a 6 na téhle straně.
z nějakého důvodu kratší křidílko. A pak tady máme šestkovou doprostřed. Přesně takhle. A pak dlouhý placičky, osmičkový, zdá se, ano, sem. Doufám, že mám všechny, protože to jsem si jistá, že určitě jinde nemám. Tak, potřebujeme motor. Stříbrnej. Perfect volume? Tak to mám radost. I'm happy about it. Co pak je za řemeslo? Skládání lega? Hele, ono to nemá žádnou svoji vlastní kategorii, tak musím tam dát řemeslo, protože... Nevím, co jiného bych tam dala. Just chatting to taky není. Je tam takovej dvojpipíček, když to hledáme lidi. Tady, to je on. A teď ještě dopředu nějaký šikmý věci. Asi takový. Tak kdybyste je viděli, tak mi řekněte, jo? To byl vánoční dárek? Ne. Tohleto já sestavuju... sestavuju tanky, který jsem koupila jako... jako vlastně sadu. Nedalo se to koupit odděleně od jedný paní. Děkuji za follow. Od jedné paní, která se jí chtěla zbavit. Musela jsem je rozložit. A myslela jsem si, že je věnuju svýmu tátovi. Ale vyskytla se jedna překážka. A to, že jsem zjistila, že ty tanky nejsou úplně v pořádku sestavený. Takže teďka... Děkuju za follow, Emete Brick Hacker. Má to tak brick building v češtině nepochopitelně přiložený jako stavitelství. Stavitelství. A jako jo, v podstatě je to stavitelství, co si budem povídat. No, ale já teda teďka procházím procesem toho, že se snažím přijít na to, jestli jsou ty tančíky kompletní. A úplně nejjednodušší, jak to udělat, protože už jsem párkrát jenom počítala ty kostičky a říkám vám, že se to skoro nedá, že se prostě furt přepočítáváte. A opravdu nejjednodušší je ten tank vzít a jakoby normálně ho sestrojit, složit ho. Takže to teďka dělám. Crafts and arts a Lego je art. Takže ne makers and crafting. Asi ne, tak příště dám Arts and Crafts. Tak. Teďka hledáme černou vysokou. Ta je tady. Šup. Je to tady zase takový nesouměrný. Takže teďka to skládám. Abych to následně rozložila a rozstřídila do pytlíčku. Takže je to, tato je 1, 2, 3, 4, 8 krát 4. A ta se dá sem. A za ní se dá 8 krát 2. Nízká, ale. Tadle. A... Pak musíme přidělat jenom blatníčky. Ty mají být 4, já nevidím ani jeden. Tady. Zatím frajeřina, musím říct.
Já s Emmertem hraju Overwatch. Oh. Zpravodajství od Ehdi. Děkuji Rejčátko za pochvalu. Dneska jsem to měla takovou narychlovku, jenom ten účes. Jsem se s tím moc necrcala. Tak. A teď najdeme malý bobíčky. 2×1. Tyhle ty přesně. A ty patří prej sem, jsem slyšela. Zatím to vypadá docela slibně, tenhle model, oproti tomu béžovýmu, co jsme skládali, oproti tomu varšavskému. Myslím si, že nechcete poslouchat. Já to tam dala špatně, to má být ještě o takhle dál, jakože, protože tady přijdou nějaký, jakýsi ťapíčky.
Je to čtyřka, je to čtyřka, ale to je šedá. Pipl, to je...
to zmatená. Počkejte. Ono mi to ukazuje. To je správně. A z druhé strany jsou... Už jsem se koukala, jestli ho nedržím v ruce, lidi. Bude určitě někde tady pod klávesnicí zase, jak se znám. Není, musíme hledat. Musíme hledat. To neplá. Hele, čučte, já jsem ho našla. I got the power. A Folds a Adult Fan F Lego Clones. OK. Diváci to právě chtějí, už jsme to zkoušeli, každému to nakonec jde, ale vtipné, že jak si každý nakonec vytvoří vlastní názov sloví. Ty bys mi nerozuměla, říkám pipíček a tak. Lidi už mají pojmenování pro všechno. Ale je pravda, že on se říká, že to jsou hračky, ale já bych řekla, že to je půl na půl, že opravdu to Lego si kupují půl děti a no samozřejmě pokud to nejsou nějaký princezny a poníci, že jo. I když, zas nechci nikomu křivdit, jo, když se podíváte, tak když existují dospělí cosplayeři poníků, tak proč by neexistovali dospělí stavitelé Lego poníků, že jo. Ale tím, chci tím říct, zrovna ta vojenská technika je podle mě populárnější u dospělých chlapů, než u dětí. Já to po tobě převzal, tak už je zvyklý. Ty mu taky pomáháš na streamu. Tak, proč nám tady nehraje?
Můžete mi to vysvětlit? Tak. A takže my jsme teda u kroku 15. Jdeme na krok 16. Tam budeme potřebovat tyhle ty tlusto kostičky. A začneme tady touto tlusto kostičkou. Budeme pokračovat touhle tlusto kostičkou. A potřebujeme ještě jednou znovu. Znovu a lépe. Tady. Tady. Už ji mám. Já to kupoval jen kvůli dětem a hasičská či policejní stanice je hnus. Tohle je pohodička. Jo, jakože chci říct, že to je složitý z nás té sestavení, jo? A to já, jak jsem koukala právě nějaký čas zpátky na ty inzeráty těle stavebnic, tak tam paní normálně psala, že prodává stavebnici Kobe Mouse. Prodávala to asi o 500 levnic, než je normální cena. A psala tam, že je půl sestavená, že už to vzdala, že už fakt neví, jak dál. A ať si to někdo koupí. Zájmen. El Bagrista. American Horror Story. To jsem ještě neviděla. Je to Chopinova Nocturne 9.2. Neznám to, skočilo mi to jenom v nabízených, tak jsem prostě si řekla, proč ne? Tak lidi, a teďka potřebuju tyhle ty zárohové kostičky, takhle. Jo, ještě jednu. Tak. A krok číslo 16 je hotov. No a teď musíme sestavit něco zvlášť. To nemám ráda, když se sestavuje něco zvlášť. Mám radši, když se to všechno sestavuje v jednom. Tak je zase, jak dlouhou šedou hledáme. 8. No, to mám radost. Tady. Čučte, našla jsem jí. Easy. A teď k tomu potřebujeme placičku. K placičce ohebnej tento nonce. Tak. A pak druhou placičku. Šup. Děkuju za follow, Martink96. A pak tady máme tuhle placičku, ta patří sem, abyste věděli. Tak. Sem patří bambitková placička. A sem patří placatá tahle ta je nějaká pokreslená. Že by tahle? Já fakt nevím. Ta by odpovídala rozměrově, ale zdá se, že jí pán polepil. Jestli jinou nemám, tak asi tuhle, no. Hold. Ty všechny jsou polepený. Čo prčic. Tak jednu z těchto asi budeme muset použít. Co vy na to, pánové a dámy? Zatím to vidím na placičku s nápisem Jäger. Ale pozor, máme tady prázdnou placičku, tak je to v cajku. Dobrý, a teď potřebujeme mini placičky sem. Sem přesně, jenom jednu placičku. Ty jsou úplně neviditelný, ty jsou hrozně zákeřný totiž, tyhle ty jedno tuplíčky. To není žádná švanda. To už začíná být úplně seriózní, tady to skládání. Tady začíná jít o hodně. Jak to, že nevidím ani jednu? Mají být dvě do prčic. Tady když už vždycky začínám hledat prostě náhradu v dalších pytličcích, tak už jako... Tak už jsme dospěli opravdu...
Žvrž, žvrž. Ano, jak by to znělo krásně. Žvrž, žvrž. Děkuju moc za host, Chess Rusy. Děkuju moc a vítejte tady 169 lidí. Doufám, že se vám bude líbit moje skládání tančíků. Je to něco jiného, co možná na co jste zvyklí. Vítejte, děkuji satané. Děkuji, už 4 měsíce moc si toho vážím. Děkuju moc. Malinký věci si dávají bokem. To bych mohla. Vítejte tady u mě a moc si toho vážím, toho hostu. Ahoj, Zendrixy. dáme rande číčo, haha. Počkej, já se zeptám manžela, jestli mě pustí, jo? Uvidíme, co ti na to poví, ale mohl bys odejít s modrým okem. A tím nemyslím tvoji duhovku. Nemám to tady, to znamená, že musíme šáhnout do našich tady náhradních dílů, kamarádi. Já tady nějaký šedý placičky mám, já si to pamatuju, takže to by, doufejme, neměl být žádný problém. Doufejme. Doufejme. Tak uvidíme, jo? Jestli to najdu. Mám se dobře, děkuju moc. Děkuju moc právě, když si tady takhle můžu hezky posedět a stavět, tak... Nebo hrát, nebo něco, tak se většinou mám dobře. Děkuji za follow. Transleader bylo to? Transleader? Teď jsem to nestihla asi úplně. Tak jednu placičku jsem našla. Podíváme se, jestli najdu ještě jednu. Já doufám. Když to prohledávám dlouho, tak se mi začínají tenčit naděje. Dvoje placiček mám docela dost, když tak na to koukám. Děkuji za follow, Dimitri. Děkuji. Dal by som si Kinder hrošíka. Ty, já tady možná ještě jednoho mám. Ale jenom čokoládový. Ty smetanový, nebo co to je, ty jsou teda fakt... Blech. Když už teda jednou sníte hrošíka, tak nějakýho pořádnýho, ne? Co si o tom myslíte? Mami. Ale ona je to jiná barva. Nebo se mi to jenom zdá? Víte co, zkusíme ji tam dát a když se mi to nebude líbit, tak ji prostě sundáme. Takhle vám to povím. A nebo ji třeba ještě najdem. Vidíte, že je to trošku jiná barva? Taková jako světlejší? Já hrošíky nejím, sám jsem hrošík. Hrošíci jsou nejlepší. Ty tomu nerozumíš. Proč mi to už nehraje? Co to má být tady to? To není, to nechci. Já chci tady svůj playlist. Tak. Tak, budeme mít takovou hezkou muziku. Tak, já to tam teďka přimáčknu. Takhle nějak to tam má být, jsem slyšela. To mi nějak nesedí, ale... jsem slyšela, že to takhle prý má být, takže... Takže je to divný zatím, ale dobře, uvidíme. A uvidíme, jak tohle dopadne. A teď potřebuju chladiče. A chladiče potřebuju tady. A tady mám ještě jeden. Šup. A vedle chladičů potřebuju nějaký vysoký jdoucí kostičky. 2x1. Vysoký, dutý, šedý kostičky 2x1. No tak to nevím teda, kamarádi. Ani se vám neukázala, co stavím a tady nově příchozím, co? To je teda shame on me. Stavíme Pantera. World of Tanks, Panther G. Dnes jsem už dostal 2 permy. Asi trhnu rekord. A co takhle se chovat slušně, místo toho, aby strhal rekordy v zablokování na kanálech? Nebylo by to lepší, taková strategie? Jenom tak jako uvažuju, jenom mě to napadlo, víš? Ale já jsem jenom taková prostá ženská, mě jako neposlouchej samozřejmě. Já nechápu, co je tady to za kostičku. Vůbec nevím, co to má jako bejt.
taková jako... Rajčátko, děkuju Zendrixi. Dobrý večír, prej večír, Holenton ve 14 hodinách prostě mi říká dobrý večír. Co to na mě zkouší? Plastová. Ženská si představím nějakou dojičku 45+, a co ty víš, kolik mi je? Co když já tady lžu na tom kanále, říkám, že je mi Bůh ví kolik a přitom je mi 150 víc, že jo? Lidi, já tady nevidím tu kostičku dutou. Jo, to je ona! Teď jsem ji našla. Hršvec. Dobře, tak já ji prdnu sem. A já ji potřebuju ještě jednou. Ty vado, ona je fakt tady. Takovou vidím ale poprvý v životě. Takový tam ještě nikdy nebyly, musím říct. A sem patří 6. Takhle. 6x1 a na druhou stranu to samé. Parádička, no to nám to pěkně vychází. A jedna černá placička a ta patří takhle sem. Šup. Dobrý, máme to. Krok 17 hotov. Napiju se na vaše zdraví. Vyzeráš na 24 a děkuji. Začínám se cítit staře, když mi... Když mi lidi hádají mladší věk, aby mě určitě, aby prostě mě udělali šťastnou, protože mi jasný, že nevypadám na 24. Jedna pět dvojka K je super, jenom mě hrozně štvou ty TDčka, který se můžou otáčet asi tak jako jenom o 5 stupňů prostě. Tady asi permu nedostanu, málo se snažím. Nebo se snažíš právě hodně. Matěj Meraute, vítej u nás. Vypadáš. Oh, děkuju, Martin Kadiversa, čest. Tak, jdem se podívat. Máme tady nějaký krytky na motory. A ty patřej takhle sem. Tak. Ještě jedna krytka na motor, prosím. Prosím. Tady. Šup. Teď tady máme krytky na nějaký větrání, co já vím. A ještě jednu potřebu. No toto. Kde nám to zase tady... Kde se nám to zase tady fláká? Kdybychom to nenašli, tak jsem si jistá, že to máme... No, nejsem si jistá. Myslím si, že to máme... A ještě nějaký navíc. Jsem slepá nebo jak? Nebo jak? Asi jsem spíš slepá. Ty vado. Budu muset vzít nějaký větrání. Ne, tady je. Teď jsem ho viděla a tady je. To máš pravdu, Holentone. Proto mám ráda Dead Star, tam má i věž a sice ne úplně tak pohyblivou, jak bych si představovala, ale furt lepší než nic. To by aspoň nehádali 30 v 17. Mě hádali 17 v 11, takže tak. Nehádejte věk ženy, to není slušné. Dneska nějaký malej škopek, ale dneska si ho doplním dvakrát zase. Zdrž montážníku, jo. Montážníku. Nejrychlejší to není, zkoušel jsem toho GSOR. A pak 40 vteřin na B. Já si jdu vždycky na piknik. Můžeš si dojít na záchod, než to dobije, upřímně. To bude panter, ano. Ukážu ti, jak to bude vypadat. Kvakte. Přesně takhle by to mělo vypadat. Nevím teda, co s těma samolepkama, ty nemám. Ale uvidíme. Tak. Ptát se něžného pohlaví na věk je neetické. Ty jsi to řekl hezky. Když chci sníst svačinu.
Dík za ukázku, není vůbec za co. Tak, nesmíme se nechat rozptylovat, protože se musíme soustředit. Musíme pokračovat v naší práci. Takže teďka potřebuju najít tenhle ten pipíček, co se dá do tohohle pipíčku. A to je... Ne, tenhle ten to není. Takový menší, tenhle ten. Takhle. A pak si vezmu jeden pás, nějaký takovejhle. A dáme to takhle semkyč. Nuis. To je ono. A to samý uděláme na druhé straně, kamarádi. Ale tady to potřebuje být placička. No teda, to jsem blázen. Hlavně, že mám tady ten druhý kousek, to je dobrý. Jo, prej takhle, jsem slyšela, že to má být. Je to divný, ale je to tak. Je, vypadá to jako pořádek? Nebo nepořádek? U žen se věk přestává počítat v 18, u mužů se začíná v 60 počítat. Musíme se soustředit přesně tak za Bimaru. Plánuju nějakou loď sestavit, něco většího. Já bych chtěla sehnat upřímně tu ponorku U-bot U48 od Koby. A ta se teďka nedá vůbec sehnat, prej. A nebo když se dá sehnat, tak je teda hrozně drahá, ale to je nějaký jako překupník nebo něco a to já úplně nechci, to mi přijde zbytečný. Ještě Bůh ví, co by vám přišlo od nějakého takového překupníka. Tak potřebuju šedou 2x1 placičku. To znamená tohleto, ale placatý. A tady. Tak a to patří sem. Ne. Sem. Je to divný, ale je to tak. A ještě jsme zapomněli sem dát tyhle ty kleštičky. Takovýhle. A sem ještě dát kleštičky. A sem dát nějaký. Oh, tam bude světílko, no tak to je čupr. Tam patří světílko, abyste věděli. Ale potřebuji úplně maličký zase ťuplíček. Zase maličký ťuplíček. Já nevím, fakt. Tady! Takže tenhle ťuplíček se dá sem. A na něj se dá tady to. A na něj se dá nějaký světýlko. No ale to je prý speciální díl. Tady. Jupi! Evo no. To vypadá fakt dobře.
No ne, vypadá to dobře. Podle lidí, co hrajou ve World of Warships. Hmm. Ventím turbo optik. Missy Sou by se Louskáčka užila. Tady někdo poznal Louskáčka. Předražený překupníci to mají obvykle v pohodě. Když na tom chceš rýžovat, musíš za extra prachy dávat perfektní stav, jinak to podruhé neprodáš. Podezřelí jsou pak spíš lidi, co dávají stavy něco moc levně. Hele, já jsem koupila velmi levně z jednoho takového pochybného e-shopu a všechno je v pořádku, takže já jsem asi jsem měla štěstí. Ale aha, to je, co jsem udělala špatně, pipl. To je, co má být jakože přesto, z nějakého důvodu. No nic, s tím si budeme hrát, až to bude sestavený. Tak, teďka si potřebuju dlouhý placáčky. Přesně takhle. A přesně takhle. To je vončo. A bit too brutal. We need to wait for it to be finished. Then we can go brutal however we want. Tak, teď potřebuji tady to, ale placatý. Přesně tady to placatý. To já vždycky, když to najdu, tak si taky můžete dojít na piknik. Už to vidím. Tady to je. Našli jsme to. A tady to, co to je? Tady je poklůpeček. Tak, poklůpeček jsem tady někde viděla, ten je tady. Ten je trošku zaprášený. Ten je super. Ten se mi líbí. No, ale pak tady máme nějakou věc. Potřebuju tohleto, ale aby to byl jako motor. A tady. Tady to přesně potřebuju. A k tomu potřebuju ten poklopej. Ten takovej, ten cecík, co se dává sem. To je ono, přesně. Čučte. Easy, my friends. Uj. Můžete očekovat motor, jestli je něco v pořádku nebo v nepořádku. Další pokus na Krakena. Tak ať se vám povede, kámoši. Velice solidní model zatím, musím říct.